Ahoj, tady je Tomáš. Zdravím všechny diváky na kanálu Úžasný svět záhad a doufám, že máte krásný den. Dnešní díl se jmenuje Existovala mocná civilizace před velkou potopou světa? Nemáme moc prostoru k popření skutečnosti, že starověké kultury po celém světě byly všechny spojeny v dávné minulosti. Vidíme vyobrazení letajících strojů v Mexiku, které jsou velmi podobné těm z chrámu Vimana v Indii. Jsou zde také samozřejmě i vyobrazeny tzv. Kabelky bohů. Tyto kabelky jsou doslova znázorněny každou kulturou v každé části zeměkoule. Ale jak je tohle možné? Očividně to poukazuje na skutečnost, že svět byl kdysi spojen ve starověku, skoro jako je tomu dnes. Nikdy nevíte, možná za pár tisíc let se lidé ohlídnou zpět do minulosti, do naší doby a budou dělat podobná srovnání ohledně mobilních telefonů nebo něčeho takového. Ale pravděpodobně spíš ne. Zřejmě totiž budeme v budoucnosti zapomenuti a staneme se nedůležitými. A to úplně stejným způsobem, kterým zapomínáme my sami znovu a znovu historii naší civilizace. Takto to totiž lidstvo dělá po tisíce let. Jenže počkejte, až uslyšíte tohle. Jak je možné, že staří Olmékové, Aztékové, Egypťané a kultury na Novém Zélandu všechny sdílely vyobrazení svých bohů, které jsou téměř všude stejné? Je to jen náhodné rozšíření kultury, nebo je možné, že je zatím víc, než jsme ochotní přijmout? Stéla z Laventa nabízí zajímavé zobrazení opeřeného hada a humanoidní postavu sedící v nějakém druhu vozidla na křesle, jako by nějakým způsobem manipulovala s neznámým přístrojem. Zpočátku to nemusí znít mimořádně nebo divně, ale zvláštní je, když se dozvíte, že téměř identická reprezentace bohů je zobrazena v jiné polovině světa. Podle Maori legendy bůh Pourangahua letěl na svém kouzelném ptákovi ze svého legendárního obydlí z Havaje na Nový Zéland. Zajímavé však je, že podle legendy tento starověký bůh přiletěl z nebe na stříbrném ptákovi. Tyto dvě předchozí vyobrazení připomínají také mayského vládce Pakala na sarkofágu. Na tomto zobrazení to vypadá, jako by Pakal obsluhoval stroj, kterému ze spodu vycházejí plameny. Proto je toto zobrazení pojmenováno jako kosmická loď vládce Pakala kvůli rysům a funkcím stroje. Jak je možné, že starověcí Egypťané a staré předindské kultury se vyvinuly na opačných stranách zeměkoule a přesto záhadně sdíleli tolik podrobností? Nemluvím však zde jen o architektuře a symbolice. Do tohoto seznamu můžeme snadno zahrnout náboženství a vědu, které mají až šokující podobnosti. Tohle vše však bylo ignorováno nejen hlavními vědci, ale dokonce je tato skutečnost potlačována, jako by někdo chtěl ve velkém zakrýt starověkou historii, kterou máme přímo před očima. Jak si můžeme tyto nápadné podobnosti vysvětlit? Dobře, možná byly staré civilizace propojeny a přišly do kontaktu jedna s druhou v minulosti. Nebo existovala dávno ztracená kultura, která předcházela všechny starověké civilizace na Zemi. A z této starodávné kultury pak všechny starověké civilizace, jako jsou Aztékové a Egypťané, zdědili své znalosti. Představte si na chvíli, že je to pravda, která mimochodem vypadá dost pravděpodobně, že starověká zapomenutá civilizace obývala naší planetu. Byly tyto bytosti snad Atlanťané, kteří učili všechny pozdější civilizace podobným znalostem? Mohli bychom touto teorií vysvětlit nápadné podrobnosti v celosvětových kulturách. Musíme začít brát v úvahu možnost, že v minulosti existovala taková mateřská kultura a ta předcházela všechny následující civilizace. To by však znamenalo, že historie, jak ji známe dnes, je pouze částečná, neúplná a ukazuje na možnost, že lidské bytosti jsou ve skutečnosti druh se ztrátou paměti. Zatímco dnešní vědci odmítají představu, že existovala mateřská kultura na Zemi v dávné minulosti a zamítli mnohem větší myšlenku, která zahrnuje Atlantidu. Existuje mnoho dalších ukazatelů, které však nelze přehlédnout při studiu starověkých civilizací na celém světě. Je známo, že zemědělství začalo poblíž hory Ararat. Je to také místo posledního odpočinku Noemovy archy.
Zde začali přeživší lidé po velké povodni budovat novou postkataklizmickou civilizaci, která se pak rozšířila všemi směry z tohoto místa. Mohly by tyto kabelky představovat semena, která byla uchována na palubě archy, jako v nějakém trezoru? Možná pak byly odsud rozšířeny do celého světa, jak jsme znovu osídlovali svět po velké povodni. Tolik různých kultur vybudovalo obrovské a složité pyramidové struktury v pradávné a vzdálené minulosti, které se záhadně navzájem podobaly jedna druhé, jako by se řídily pokyny od nějakého původního plánu. Kabelka mohla také obsahovat informace, které umožňovaly civilizaci vyniknout a rozvíjet se. Kabelky jsou vyobrazeny od jedné kultury do další a ta je pak předá další civilizaci. Napadá mě taková myšlenka. Proč tak staré civilizace v Americe, Egyptu a starodávné Mezopotámii zobrazují jejich božstva nesoucí záhadné kabelky v ruce? Je možné, že všechny tyto starověké kultury navštívili stejní bohové? Další příklad starověké kabelky lze najít na dalekém Novém Zélandu. Mýtus Maori vypráví o hrdinovi, který kdysi vystoupil do domu bohů a vrátil se na zemi nesoucí 3 nádoby plné moudrosti. Göbekli Tepe je jedním z nejstarších starověkých megalitických chrámů na naší planetě. Tam jsou uspořádány interaktivní masivní kamenné sloupy v sadě prstenců, stojících vysoko a hrdě. Vyprávějí příběh, ve kterém jiné civilizace vládly po celé planetě. Předpokládá se, že masivní kameny byly vytesány asi před 14 000 lety, i když nedávné důkazy ukazují na to, že jsou pravděpodobně mnohem starší. A znovu, zde vidíme přítomnou podivnou kabelku. Nikdo opravdu nemá tušení, co jsou tyto kabelky zač. Nejstarší známá vyobrazení kabelky se nachází v severní Austrálii. Toto místo je staré minimálně 15 000 let. Příběh mýtu o stvoření tohoto starodávného umění popisuje matku Zemi, která nosila všechna svá miminka v taškách, jak cestovala široko daleko, a tím rozptýlila své děti, které pak vedly do mnoha různých kultur a kmenů. Dokonce i v Severní Americe existují petroglyfy, které mají zhruba stejné stáří jako australské vyobrazení. Opět vidíme starodávnou kabelku, která vypadá, že je zobrazena, jak nese semena života. Mohly by být všechny civilizace po celém světě rozptýlenými pozůstatky ztracené říše před velkou potopou? Zdá se, že každá kultura vypráví stejný příběh a ty pak následně zapadají s dobou a historií, kdy došlo k povodni. Co si myslíte o myšlence, že starověké kultury po celém světě byly ty, které přežily potopu světa a znalosti si pak předávaly z civilizace, která přežila na palubě archy se vším vybavením k znovu vybudování prosperujícího života na Zemi po velké kataklizmické povodni? Možná se bude zdát pravda zvláštní, a rozhodnutí nechám na vás. Napište mi, co si o tom myslíte do komentáře níže a děkuji za sledování. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a pokud ano, tak mu dejte like a prosím sdílejte to se svými přáteli. Tento kanál to potřebuje. A já se budu těšit, že se spolu uvidíme u dalšího pokračování. Mějte se zatím krásně. Pokud se vám tento kanál líbí a chtěli byste podpořit mou tvorbu, tak naleznete pod videem odkazy na různé způsoby, jak to můžete udělat. Nejlepší je stát se členem tohoto kanálu, což vám přináší i řadu výhod, včetně videí navíc pouze pro členy. A nezapomeňte také navštívit e-shop s merchem. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like. Přihlaste se k odběru kanálu a zapněte zvoneček, abyste dostávali oznámení, když vyjde nové video.